malebné podkrkonošské krajině jsme navštívili městečko Lázně Bělohrad. Vstoupili jsme na velké bělohradské náměstí, které nese název po slavném rodákovi Karlu Václavu Raisovi. Dominantou náměstí a tím i celého města je lázeňský hotel v novorenesančním slohu. Postupně procházíme náměstím a prohlížíme jednotlivé domy, jako například budovu u České koruny, dům s lékárnou, jehož stavebníkem byl bělohradský lékárník František Černoch. Dále Finkův dům, na kterém je umístěna pamětní deska bělohradského rodáka Karla Můra a podobně. Také navštěvujeme zámecký park a v něm barokní zámek z roku 1720 až 24, který patří mezi nejslavnější lákadla města. V nice v průčelí zámku je umístěna orlice, což je atribut svatého Jana Evangelisty. V parku je také umístěna skulptura vzpřímeného lva z roku 1720, který je symbolem městského znaku. Na konci náměstí se dáváme vpravo přes dnes již regulovanou řeku Javorku na třetí stranu. Název této ulice vznikl tak, že ještě nebyly čísla, a tak je to tedy třetí ulice od náměstí. Prohlížíme stará stavení a tak vypadaly na počátku 18. století všechny chalupy na této třetí straně. Také se setkáváme s paní Hanou Eliášovou, dcerou spisovatele Svatopluka Hrnčíře, která nám poskytuje malý rozhovor. No tak s tím pramenem Javorky to bylo tak, že když můj tatínek připravoval knížku Kapsa ohnivého mloka, tak si udělal takový náčrtek těch pramenů Javorky, jak prostě chodil na ty výlety a jak je tam hledal. No a moje sestra Lenka Vybíralová to ilustrovala a dělali spolu takový náčrtek a řekli si, že by bylo hezký, kdyby to celé to prameniště vypadalo jako koruna stromu. Takže to vlastně přizpůsobili tak, aby to vypadalo hezky na obrázku. Takže to není tak, že by tatínek nějak postupoval úplně přesně podle reality. Jo? Takže je to prostě přizpůsobení tak, aby to vypadalo hezky v knížce. Ještě procházíme Lázeňskou ulicí, kde obdivujeme architekturu některých domů, včetně opraveného hotelu Bohumilka. Pánové, jak lépe zakončit pudrování středem Bělohradu, než u vinotéky Fandimacha na třetí straně. Na zdraví. Tak tedy třetí strana Fandimach a na zdraví.